v republice. Úřad prezidenta Že jsem se stal prezidentem, na to jsem nebyl připraven, i když jsem byl uznán za hlavu naší zahraniční vlády, i když jsem už byl jist, že z té vojny vyjdeme svobodní a že se navrátím. Co budu dělat, až zas budu doma, o tom jsem neměl kdy přemýšlet. Ještě chvíli docírovat, na univerzitě, vedle toho být poslancem a žurnalistou. Když mě v listopadu 18 zvolili doma prezidentem, no dobrá, hlavu jsem si s tím hned mnoho lámat nemohl. Bylo plno starostí před odjezdem z Ameriky. Teprve na lodi jsem měl pokdy uvážit novou situaci. Srovnával jsem republiku americkou a švýcarskou, revidoval jsem si katastr politicky a administračně zralých osobností, představoval jsem si detaily nutné státní konstrukce, jak by měl náš stát vypadat a takové věci. Zabýval jsem se dávno analýzou státu, jeho forem a funkcí, jako poslanec jsem studoval podrobně složení Rakouska Uherska a všechny jeho politické a kulturní síly. Dost mě chybělo, že jsem v tu chvíli nevěděl, jak se zatím doma utvářejí poměry. Přitom jsem se musel připravit, jak a co bude v Londýně, v Paříži a v Itálii. Věděl jsem, že budu muset navštívit tato politická centra a osoby, které budou na mírových konferencích dělat novou Evropu. Dost mi to vrtalo hlavou. Musel jsem si zvykat i na formálnosti hlavy státu. Když jsem se vrátil, tehdy jsem se necítil příliš dobře. Myslel jsem, že nebudu dlouho živ. Snad to bylo po těch námahách a rozčileních za války, a po těch několika chřipkách, které jsem prodělal. Pro každý případ jsem se hleděl postarat, aby tu byla kontinuita, aby se ničím nepřerušila ta naše rozdělaná práce za hranicemi. Vždyť se teprve mělo sklízet ovoce těch několika let práce za hranicemi, všech těch demarší a styků, tož o to jsem měl první starost. Doma jsem se musel vpravovat do nových poměrů. Byla už utvořena vláda, bylo tu revoluční národní schromalaždění, byly již některé nové zákony a instituce, ještě bylo dobře, že jsem skoro všechny ty lidi v naší politice odedávna znal a věděl, co od koho čekat. A mnoho snad denně jsem se musel učit něčemu novému. To není maličkost být prvním prezidentem v novém státě, který nemá své tradice vládnutí a reprezentace. Viděl jsem chyby, které se dělaly a které jsem dělal já. Třeba taková maličkost. Zapomněl jsem na prezidentství a slíbil kamarádům, že den po přísaze přijdu do kavárny, kde jsme v roce 14 mývali své politické porady. Jdu z hradu do města, zběh lidu. Tak jsem se učil být prezidentem. A ještě dnes se učím. Pořád přicházejí nové situace, ve kterých se musím rozhodovat. Musel jsem se hodně napřemýšlet, co je a jaký má být prezident demokratického státu. Když se dělala ústava, představovali si mnozí, že funkce prezidenta republiky bude víceméně reprezentativní, de facto bez možnosti zasáhnout přímo do politických událostí. Bylo by to analogon přísně konstituční monarchie anglické, ale u nás prvá ústava nebyla dost připravena ani v teorii, ani prakticky. Převzal se starý státní aparát, to bylo správné, a nové se dělalo pod tlakem poměrů od gruntu změněných. Uplatňoval jsem svůj vliv pomocí švehly a jiných. Zasadil jsem se například o to, aby prezident měl ústavní právo nejen schvalovat návrhy vlády a parlamentu, ale účastnit se vládních porad a vystupovat podle potřeby iniciativně i v parlamentě. Šlo mě také o to, zabezpečit odbornost administrace a vlády. Proto u nás míváme kombinovanou vládu parlamentní i odbornickou a odtud také stálost hlavních úředníků státu, Švehla, Beneš a jiní. Myslím, že naše ústava je dobrá, ale šlo a jde stále o to naplnit literu životem. Jsou v naší ústavě, jako v každé jiné, jisté nejasnosti. To ono by mohlo být jiné. Máme například nepoměrně mnoho poslanců. Podle Anglie by nám jich stačilo kolem 200. Pravda, měnit ústavu je věc choulostivá. Máme přece příklad Ameriky. Tam od vydání ústavy v roce 1787 bylo za 140 let. Přijato jen devatenáct oprav, třeba že bylo podáno přes dva tisíce návrhů. A ty opravy jsou vlastně doplňky, například volební právo žen. Původní text zůstává v platnosti. Jak říkám, neběží jen o slova zákonu, ale o to, jak jim rozumíme a jak je provádíme. Všecky zákony i ústavní zůstávají za ústavičným vývojem poměrů, až konečně se ukáže, kde a co se musí nově kodifikovat. Zákon tzv. zvykový nebyl jen v začátcích kultury, platí posud a stále třeba že v pozměněných formách. Ve všem, co jsem konal, jsem musel uvažovat, jaké se tím utváří prejudicium nebo zvyk, a byly to často oříšky tvrdé. Musela se vědomně tvořit tradice. Máte například nevyhnutelný ceremoniál. Hleděl jsem, aby i v něm se vyjadřovala Demokratičnost, jaká odpovídá době a povaze našeho národa. Přál bych si, aby si naši lidé lépe než posud uvědomili nutnost symbolů. Nejen život náboženský, také život politický se smyslově a ideově vyjadřuje symboly. Žil jsem posud co nejvíce v soukromí ale teď jsem se musel smířit s těmi strážemi dole, s parádami, recepcemi a se všítou reprezentací. Co dělat, říkám někdy, to patří ke kšeftu. Po té stránce řekl bych, to máme zařízeno dobře. Náš republikánský ceremoniel, náš protokol, se stal v mnohém příkladem. Sám pro sebe žiju tak, jak bych si přál, aby mohl žít každý občan. Má jediná nákladnější záliba jsou knížky, ale ty budou sloužit veřejnosti. Veliká oběť, oběť citelná, je mi uložena tím, že jsem stále pod oficiálním dozorem a na očích lidí. To se rozumí. Mnoho starostí mě dělali politické a administrační otázky denní. Jen si vzpomeňte na začátky republiky, na valutní rozvrat kolem nás, na občanské boje a půče ve všech skoro sousedních státech. Už skoro zapomínáme, co v které chvíli bylo nebezpečnější za hospodářská zbědovanost či vlna komunismu nebo desperátní převratové pokusy poražených vrstev starého režimu. A třeba být na stráži posud a stále proti chybám starým i novým. Dnes se nám zdá skoro samozřejmé, že náš stát to všechno přežil v poměrném klidu a že přitom budoval svou ústavu a své řády, ale tehdy to znamenalo vzít rozum do hrsti a nestrácet hlavy. Mýval jsem týdně, a jí několikrát týdně schůzky se šlehlou tusarem, Rašínem a jinými. Beneš býval za hranicemi, tož obšírná korespondence. Co to bylo porad společných obědů, to jest zase porad v jiné formě procházek až prochů. Vzpomínám na ty doby rád. Uvědomil jsem si jasně, a in konkréto cenu osobnosti v politice a ve státě. Dobrý program je dobrá věc, ale krom toho musí na něj být čestný, statečný a moudrý člověk, který má odvahu odpovědnosti. Proto se stále ohlížím víc po lidech, než po heslech. U nás ještě příliš dáme na hesla. To je, myslím, také jedno z dědictví po Rakousku-Uhersku. Tenkrát jsme neadministrovali a nedělali politiku my, nýbrž Vídeň, a tak jsme si víc než zdrávo zvykli na hesla. Vím, že se v politice nelze obejít bez hesel, ale když teď máme svůj stát v rukou, musí se hesla, nebo chcete-li tedy ideály, stělesňovat v určitých a promyšlených požadavcích, radách a praktických programech. Vidět to na naší žurnalistice nevylučuju žádnou, jak dovedeme myslit a p ne neurčitě negativně polemicky, nekonstruktivně. Nejsem nikdy proti kritice, bože můj, po většinu života jsem vystupoval jako kritik, ale rád bych kritiku konstruktivní, radící, nerozčilenou. Vždyť ani revoluce nesmí být jenom negativní, musí být založena a připravena pozitivně. Jak potom, prosím vás, může se spokojit negací reformující kritika? To se rozumí. Porady s vedoucími politiky a ministry mývám i dnes a hodně často. Snažím se všechno kontrolovat. Třeba, že do administračního chodu vsahuji co nejméně je nutné, aby se ministři sami zaučovali, jako jsem se musel zaučovat také já. Často snad denně si říkám, ještě třicet let klidného, rozumného a dělného vývoje a pak je náš stát zajištěn, ale pro těch třicet let počítám na prstech ty opravdu vůdčí, vyskoušené a silné lidi. Ty mladší už málo znám. Neohlížím se jen po politicích, ale po státnících. Těch, říkám to rovnou, nemáme tolik, abychom se mohli obejít bez práce všech. Proto pozor, abychom osvědčené pracovníky zbytečně nestráceli ani ze zlé vůle nespotřebovali. Musíme se ještě mnohému naučit. Na prvém místě umění kriticky oceňovat poslance, politiky, žurnalisty i úředníky vyšším měřítkem státnictví. Není státníkem ten, kdo nevidí aspoň kus cesty dopředu a nepřipravuje vývoj budoucích let snad nic není pro politiku, ale i pro život tak důležité, jako poznávat lidi. Poznat ty pravé a povolané, ale také prokouknout ty nesprávné a neprávem se daroucí na veřejnost. Každý úspěšný převrat vynese na povrch mnoho parvenujů, křiklounů a falešných proroků. I my máme své po ovoci poznáte je, poznají je konečně všichni. Vždyť přese všecko, co nás dělí v tábory a strany, chceme snad všichni politiku rozumnou a poctivou. A dvakrát dvě i v politice jsou a zůstanou jen čtyři. Stejně důležitá jako politika vnitřní, mě vždycky byla a je politika zahraniční, a právě v době poválečné. Tu je dvojnásob třeba dívat se dopředu a být připraven na věci příští, nebýt nikdy a nikým překvapen. Otázky do budoucnosti nejsou nikdy úzce vymezeny. Dohadu dopředu se můžeme odvážit jen tehdy, když jsme v mezích možnosti vzali zřetel na nejširší souvislost a souhru všech sil a činitelů. Musí se vědět, aby se mohlo předvídat, jak říká kont. Zahraniční politika je a má být věcí velké a důsledné koncepce státní a světové. Přitom si málo kdo představí, co drobné práce a neviditelných iniciativ skutečná zahraniční agenda vyžaduje. Pro mě aspoň je to práce neustála. Přesvědčil jsem se za války, jakou praktickou cenu v politice, zejména mezinárodní, mají osobní styky a poctivé osobní informace. Sympatie a důvěra jsou lepší argument než jakákoliv chytristika. Tož to se rozumí, na tom poli je funkce prezidenta někdy formálně úřední, ale nepoměrně častěji soukromá. Jsem si ovšem dobře vědom toho, že pojem soukromosti v tomto případě je zákony nedefinován. A právě u nás, protože naši lidé měli. Málo styků s cizinou je stále ještě třeba navazovat informativní a přátelské styky s nesčetnými lidmi, kteří k nám přicházejí ze zájmu o náš stát a o naše instituce. Jen málo kdo ví, co času jsem tomu věnoval. Mnoho lidí za mnou jezdí ne jako za prezidentem, ale jako za autorem politických a jiných spisů a názorů, o které se zajímají. Tož sloužím při tom zpřádání styků i jako spisovatel, kantor a novinář. Nerad poučuji a vykládám, raději se dovídám, ale rád, nerad musím si i to odsloužit dobré přátelské styky s cizinou umožňují vhodné svazky hospodářské. Jiná kapitola mé politiky to je hrad, totiž jeho úprava. Udělat z něho památník naší historie, obraz našeho staronového státu, symbol nejen minulosti, ale i budoucnosti. In concreto, hrad monarchický pozměnit na hrad demokratický. Mnoho zájmu jsem měl od začátku o naše vojenství. Vojenské věci jsem študoval už jako poslanec za Rakouska, ale daleko víc za války, když jsem musel počítat s výsledkem vojny a když jsem organizoval náš korpus na Rusi. Jsem rozhodný pacifista, ale mám vojsko rád. I kdyby už nebylo válek, nebudou nikdy zbytečny dvě základní vojácké cnosti každého celého muže házeň a statečnost. Chci-li mír, neznamená to, že přijímám bez obrany útok, právě naopak. Já chci mír prakticky, neutopicky. To znamená, že pro udržení míru vynaložím všechnu sílu důvtipu a lásky k národu i k člověčenstvu, ale je-li třeba i všechnu sílu obrany proto být nebojácný, mužný, co nejsilnější. Není a nikdy nebylo nejmenšího rozporu mezi mým humanitismem a mým úsilím o obranu státu. Potřebujeme míru k vybudování státu i k osobnímu štěstí nás všech. Proto budeme pracovat pro mír vytrvale a promyšleně. A míru potřebují všichni ostatní národové a státy, tak jako my. Nová Evropa je jako laboratoř vybudovaná na velikém hřbitově světové války. Laboratoř znamená a vyžaduje práce všech. A demokracie, demokracie moderní, je v začátcích. Bylo by chybou nevidět přívržence a zastánce starého aristokraticko-monarchického režimu také při práci. Vojsko třeba v pozměněné formě bude snad vždy, jistě ještě dlouho, chci říci, národ, Potřebuje vycvičené pohotovosti mladých, zdatných a otužilých mužů, kteří mohou být kdykoliv a i hned dirigováni k práci při velikých katastrofách a podobně a k obraně. Těžká byla pro mne otázka. Trestu smrti. Stálo mne mnoho nocí, když jsem měl podepisovat trest smrti, a dny, kdy jsem to učinil, mám ve svém kalendáři poznamenány černým křížkem. Sledoval jsem pozorně málý trest smrti vliv na zločinnost. Studoval jsem statistiku zločinů a zejména vražd po celou dobu. Ale nevidím, že by trest smrti měl účinek odstrašující na lidi zločiné. Zločinec ve chvíli vraždy nemyslí na trest, ale na úspěch svého zlého činu. Jistý účinek je na občany ostatní, zejména o věci myslící. Můj. Argument pro trest smrti není, že je odstrašující, ale že v něm je mravní expiace. Vzít člověku život je bezpráví tak strašlivé, že může být usmířeno jen výkupným stejně těžkým. Dělám ovšem patřičný rozdíl mezi. Vraždou a zabitím a uznávám polehčující okolnosti při každém zločinu, jak to moderní kriminální psychologie vyžaduje. Ale ve výjimečných případech nemohu vyvracet, že trest smrti je ve shodě s metafyzickým uznáním hodnoty lidského života. Věřím a čekám, že bude zrušen vyšší vzdělaností a mravností obyvatelstva souhlasem nás všech. Mám-li říci, v čem se můj život vyvrcholil, tedy ne v tom, že jsem se stal prezidentem, a že mohu nést tuto stejně velkou čest jako těžkou povinnost. Má osobní satisfakce, smím li to tak nazvat, je hlubší, že jsem ani jako hlava státu nic podstatného nevyškrtl z toho, več jsem věřil a co jsem miloval jako chudý student, jako učitel mládeže, jako nepohodlný kritik, jako reformní politik, že stoje v moci, nenacházím pro sebe ni žádného jiného mravního zákona ani jiného vztahu k bližním, k národu a k světu, než jaké mne řídili předtím. Smím říci, že se mi potvrzuje a naplňuje vše, več jsem věříval, takže jsem nemusel změnit nic na své víře v humanitu a v demokracii, na svém hledání pravdy ani na nejvyšším mravním a náboženském příkazu lásky k člověku. Pravím to ze zkušeností, kterých stále ještě nabývám ve svém postavení, že není jiné morálky jiného etického řádu pro státy a národy a jejich správce, než pro jednotlivce. Není to osobité uspokojení z toho, že jsem po celý svůj život tak podivně a složitě utvářený, zůstal sám sebou. Důležitější je, že v tolika zkouškách zůstali a ověřili se ty lidské a obecné ideály, které jsem vyznával. Říkám si, že v tom neustálém zápase o lepší příští národa a lidstva stál jsem na straně dobré. To vědomí stačí, aby život člověka byl krásný a, jak se říká, šťastný. Starý strom. Jedna věc mě překvapila, když jsem se vrátil z vojny, jak moji známí, moji vrstevníci, zestárli. Zapomněl jsem po tu dobu války skoro na všecko, tak jsem byl celou pozorností ponořen do vojny, do všech jejich detailů a konečných výsledků. Když jsem viděl tu změnu v lidech, až jsem se zarazil, že patrně jsem zestárl také já. Podívejte se na ten starý dub. Příjemu 900 let. Ale jak je silný, kolik je v něm života. Ta velikost ani to stáří mu nebrání vyrážet v nové listí, ani kvést. Člověk by měl stárnout podobně. Žít dosta let to by neměl být žádný kumšt, to se rozumí těmi umělými, nepřirozenými zásahy, se toho nedosáhne. Růst na zdravém vzduchu a v sluníčku, rozumně jíst a pít, žít mravně, pracovat svaly, srdcem, mozkem, mít starosti, mít cíl. To je celý recept makrobiotiky. A nestratit živý zájem, protože zájem to je právě život sám. Bez zájmu a bez lásky není života. Měříme život příliš jednostranně, podle jeho délky a ne podle jeho velikosti. Myslíme víc na to, jak život prodloužit, než na to, jak jej opravdu naplnit. Mnoho lidí se bojí smrti. Ale nedělají si nic z toho, že oni sami a tolik jiných žijí de facto jenom položivotem, bez obsahu, bez lásky, bez radosti. V poznání pravdy, v mravním řádu, v účinné lásce máme už v tomto životě podíl na věčnosti. Prodlužujeme svůj život ne od dny nebo o léta, ale o věčnost. Je dobře, že hledíme život člověka prodloužit, ale nad to jej máme zhodnotit. Někdy se mi vracívá sen, nevím, odkud se mi vzal, snad z nějakého obrazu. Na moři loď a nad ní se naklání anděl s hodinami. Čas po čase skane z těch hodin krůpěj do moře a anděl praví, zas jedna minuta uplynula. Ten sen si vždycky uvědomuju jako výstrahu. Dělej, pracuj, dokud tvé minuty plynou. Mnoho lidí stárné jen z pohodlnosti, že už nechtějí nic dělat. Nestárnout, to není jen udržet se, ale pořád růst, pořád získávat. Každý rok má být, jako by člověk vystoupil opříčli na žebříku výš. Sám dávám pozor, stárnuli, kontroluju své duševní schopnosti, paměť, kombinačnost a ostatní, jak bych viděl, že ztrácím nějakou. Hlavní schopnost udělám hned místo mladším. Péče o tělo. Kdyby to šlo po mém, hleděl bych se obejít bez doktorů, ale neumíli se někdo starat o své zdraví sám, o toho se musejí starat lazebníci. Vzdělaný člověk se má pozorovat. Má přemýšlet o své dietě. To není materialism. Materialism je nemyslet a jíst a pít, co hrdloráčí ráčí přes míru a proti rozumu. Především tedy střídmost. Jíst a pít mnohem méně, než se z pravidla jí a pije. Chcete-li to vědět, tedy jím třikrát denně. K snídani napřed něco ovoce, Ždívic másla a zavařeniny na topince, občas kousek opékané slaniny a tak asi půl sklenice neslazeného čaje. Jí dával jsem někdy i vejce na měko ale není prý to moc zdravé. K obědu několik žic bílé polévky, malý kousek masa, víc zeleniny kousek moučníku, ovoce a černou kávu. K večeři jsem si zvykl na talířek kaše nebo kousek buchty s mlékem obarveným kapkou kávy. To stačí. Ani svým hostům nepředkládám k obědu víc, až na jednu koncesi, že dostanou takzvané antré. Obyčejně rybu nebo tak, prý taková zákuska, podněcuje apetit, nevím, k čemu je toho třeba. Stačí ukojit přirozený hlad. Mezi tím trojím jídlem nepožívám nic, leda opáté, doušek holého čaje jeli společnost. Žaludek si potřebuje odpočinout, jako každý pracující út a toho se mu dostane vyhladověním. Většina lidí nechává svůj žaludek dřít do úmoru. Přejídat se je jako nosit nad své síly těžká břemena. Dnes už i medicína varuje lidi před tloušťkou. Tlouštíci se nedožijí dlouhého věku, protože ukládají většině svých orgánů přílišnou námahu. A nad to tloušťka není pěkná na pohled. To se rozumí, i to patří k programu humanitnímu, aby lidé byli krásní. Pokud se pití týká, nikdy jsem nepil kořálky. Víno jsem píval od chlapectví, narodil jsem se ve viném kradi. Pivo jsem se naučil pít až ve městě. Teprve před svým padesátým rokem jsem poznal, že alkohol není k ničemu dobrému, ale spíš k zlému, a přestal jsem jej pít vůbec. Po mé poslední nemoci mě doktori nutili, abych pil před jídlem skleničku vína nechutnalo mi a konečně jsem pokusy zjistil, že to jde bez vína také a ještě lépe. Jako prezident chtěl jsem i své hosty nutit, aby jedli bez vína nebo piva, ale nešlo to. No dobře, myslím si, ať každý dělá, jak se mu líbí abstinence není mým náboženstvím, ale občas se pokouším své spoluobčany upozornit, jak nemírné pití je stručně řečeno hloupé. Další má životospráva je prostá. Když ráno vstanu, vykoupám se ve studené vodě a pak sokoluju. Mám na to svůj vlastní systém. Denně hodinu až dvě chodím, nebo si vyjedu na koni. Snesu teď v sedle dobře dvě až tři hodiny, ale před několika lety jsem jezdíval i pět hodin. Čistota je stejně důležitá. Čistota zubů a úst, čistota těla a čistota vzduchu kouření, jako kluk jsem si hrál na mužského. To bylo v roce 66. Chtěl jsem prušákům ukázat, že jsem Čech a tož jsem si urobil cigarety z bílo-červeno-modrého papíru a z těch jsem před nimi bánil. Později na univerzitě jsem chvíli kouřil cigarety, víc mě těšilo je dovedně udělat. Kouření, pití a nestřídmost to nejsou potřeby, ale jen návyky. Chceme-li vychovat zdravé děti, nestačí jenom kázat, co je zdravé a co ne nestačí poučovat, ale prakticky v nich vypěstit zdravé návyky. Četl jsem kdesi, že smrt je zlozvyk. Nechci se přijít o smrti, ale jistě předčasné stárnutí a mnoho nemocí jsou jenom zlozvyky. Věřím, že tak jako přírodní síly, i své zdraví a zvyky budou mít lidé víc a víc v moci, a že se jednou budou ohlížet na mnohé naše choroby se stejnou hrůzou jako my na středověké nebo azijské morové rány. Moderní medicína má pravdu, že přestává být jen léčením a stává se profilaxí a výchovou.